Unikátnost našeho softwaru Smart Work System skvěle prezentuje funkce mzdy, která umožňuje dokonale přehlednou evidenci mezd všech zaměstnanců napříč celou firmou či v jednotlivých projektech. Po kliknutí na ikonu mzdy se nám nabídnou další 3 pole. Mzdy, zápis času a výkaz hodin. Mzdy nám umožňuje filtrování mezd všech uživatelů či jednotlivců za vybraný časový úsek. V případě, že klikneme na tlačítko Nová platba, nabídne se nám zápis platby k vyplacení pro jednotlivé zaměstnance v návaznosti na daný projekt. Samozřejmostí je i provedení výplaty bez vzájemného provázání. Pokud bude platba navázána v rámci projektu, můžeme si i ověřit celkový nárok mzdy k vyplacení a tím si zajistíme, že zaměstnanec nedostane více peněz, než na které má nárok. Nárokovanou částku ale můžeme, v případě potřeby, navyšovat či snižovat. Ale zápis času slouží k manuálnímu zadávání odpracovaných hodin ve vybraných sazbách, které si předem v administraci nastavíme. Dále může sloužit k zadávání kilometrů či času stráveného na cestě. Ke každému zápisu si můžeme připisovat poznámky. Funkce zápisu času je k dispozici i v naší mobilní aplikaci pro zaměstnance, která celý proces urychlí. Veškeré zápisy, ať už provedené zde či v mobilní aplikaci, se automaticky propíší do konkrétního projektu s možností pozdějších úprav přímo v něm. Výkaz hodin pak utváří celkový přehled o mzdách za vybraná období u vybraných zaměstnanců, aktivit a projektů. Pro snazší orientaci jsou přednastavené filtry za období posledních 3 měsíců. Můžeme si vytvářet i souhrnný přehled všeho, tedy všech zaměstnanců a aktivit evidovaných od počátku věku, případně i vyfiltrovat jeden konkrétní den s jednou konkrétní činností. Každý přehled si pak můžeme jednoduše exportovat do PDF dokumentu. Po zadání konkrétních požadavků se nám otevře stručný přehled jednotlivých projektů, které můžeme jednoduše rozvinout a tím zkontrolovat zapsané aktivity a zaměstnance. Jedním proklikem pak otevřeme kompletní mzdovou evidenci vybraného projektu a v případě potřeby si zadané aktivity a jejich sazby upravit či vymazat. Vše jednoduché, funkční a přehledné. Pro více informací či detailnější prezentaci nás neváhejte kontaktovat. Děkujeme.